Žila kdys jedna mladá pana, jeho i krásou požehnaná a ušlechtilá jemná tak, jak krásná byla. Královstvím celým, kdybys šel, že rovné bys jí nenašel. Tato mladá ona, chladnější bylo rosy za ráno. Byla z těch vypěstěných růží, jež nezatouží ponět muži. Královstvím celým, kdybys šel, že rovné bys jí nenašel. Zpěváčci na hrad zabloudili. Snad rozptýlí tvou dlouhou chvíli. Znám jejich písně. Nudné jsou. Však možné je, že blázny baví. Ač obtěžují tě svou hrou, jsou předzvěstí, že hostů pár se cestou na turnaj tu staví. A v oci sálá naděje, že přijde pro tebe ten pravý. Hradní pán je již nemladý, však urozený poklady a statky hojně požehná a pohostinný je to pán. Sám turnajů nevyhledával, však rytíře na hrad svůj zvával, kdo se kolem jeho hradu bral, každému pohostinství přál. Ve tváři chmury, moje paní, povedou těžko k milování. Lepší důstojné chmury než tvůj věčný šklep. Ve tváři šklep a v srdci žal. Ach, paní, rád bych si tě vzal. Pošli toho blázna pryč, otče. Zvala jsi ho přítelem svých dětských her a smávala se s jeho šprýmům. Nudí mě. Nudí a je drzí. Tvou dceru, pane, pravda mrzí. A nech těch rýmů. Mám tě dost. Kéž přišel by ten pravý host. Ať všichni odejdou z hodovní síně. Raději hlavu skrýt v tvém klíně. Co pak se ti nelíbí, dceruško? Mívala jsi ráda společnost i kejklíře a blázen byl tvým prvním rádcem. Co pak se ti najednou stalo? Nevím, otče. Nejšťastnější jsem, když se sama procházím zahradou nebo lesem. Jako bych něco hledala. Něco očekávala. Ale hledání přece není smutné. A čekání si můžeš zkrátit. Můžeš se zúčastnit lovů, skvělých turnajů, prohánět se na koních, naslouchat veselé hudbě či tancovat. Netoužím po ničem takovém, otče. Vím asi, po čem toužíš, dcero. Jsi plnoletá.
Měla bys mít po svém boku sličného a vznešeného mládence, vdát se za něho a povít mu synáčka nebo dceru. Jak se mám vdát, když nemám nikoho ráda? Dosud jsem nepoznala, co je to láska. Na našem dvoře se vystřídalo mnoho smělých a statečných rytířů, když jeli kolem na turnaje. Pozval jsem je k našemu stolu a ty... Nikdo z nich nebyl ten pravý. Byli to mužové urození, statní, nebojácní. Ale nikdo z nich nedokázal probudit moje srdce, otče. Dřív rytířové zblízka zdáli, o tvoji ruku požádali. Ty, tak podobna dítěti, nic nechtěla si slyšeti. Tvůj chlad zavanul v širou dál a žádný víc si netroufal. Na obzoru 3 rytíři. Ti jistě k bráně zamíří. A ty, paní, bys měla doufat, že začne si zas někdo troufat. Stalo se jednou, že čas ten byl velký turnaj vyhlášen. A na ten turnaj zamíří 3 mladí švarní rytíři. 3 muži v blízkosti hradu, 3 jezdci se blíží k bráně. a tak ti 3 rytíři milí na hradě tom se stavili. Vítejte na mém hradě, stateční rytíři. Kladu si za čest, že cestou na tak významný turnaj jste se zastavili právě u nás. Chci vás ubezpečit, že pro tuto chvíli jste mými nejvzácnějšími hosty. Bavte se tedy, veselte se, jeste a pijte, co hrdlo ráčí. Nechť začne zábava. Tu krásu přehnala, smá paní. K čemu ti budou vytesaní? Toto je má dcera, stateční rytíři. Můj poklad, má láska, jediná potěcha mých šedin i zbývajících dnů. Velmi mě těší urození páni. Kéž slávu získáte ve vašem kláni. Pane, máš dceru překrásnou. Jen vstoupila, celý se chvějí. Pane, máš dceru andělskou. Tu krásku za ženu si přeji. Pane, máš dceru přeněžnou. Já prosím tě o ruku její. A kterou třetinu si kteří páni přejí? Vznešená a krásná, půvabná
a ušlechtilá paní tohoto domu. Dovol, abych ti sdělil, že oplývám nejen chrabrostí a statečností. Důkazem je nejeden vyhraný zápas, ale i nesmírným bohatstvím. Mám zlaté paláce, démanty a truhly plné zlata. Celý svět mi leží u nohou, protože takovým bohatstvím nikdo nepohrdne. Nechci se chlubit, ale zcela jistě vás nikdy nenavštívil majetnější rytíř. A nyní mi dovol, abych poklekl k tvým božským nohám a řekl ti několik vroucích slov o mé nesmírné lásce k tobě. O srdce mého, sladká paní, můj živote, mé umírání, mou láskou, jestli pohrdneš, mě zcela jistě zabiješ. O srdce mého, krásná pano, toužebně čekám na tvé ano. Však jestli se mi vysměješ, mě zcela jistě zabiješ. Jsem ještě neskušená, mladá. A nevím, co je to mít ráda. Tak nemohu ti dát znát, zda chci tvým slovům víry dát. Tak mluv. Jak jsi pochodil? Otevřela ti své srdce? Neřekla ano, ani ne. Jak tomu máme rozumět? Je zřejmě příliš nerozhodná. Či nejistá. Na co však čeká? Může snad najít bohatšího rytíře? To znamená, že řekla ne. Nikoliv. To znamená, že neřekla ano. Krásná paní tohoto hradu. Dříve nežli dojde na slova lásky a citu odhalení, dovol mi, abych řekl o sobě několik slov. Nejsem tak bohatý jako ten, který s tebou mluvil před chvílí, ale podle pádné odpovědi, kterou si mu dala, soudím, že bohatství a zlato nejsou pro tebe tím nejdůležitějším. Vlastním jen malý statek, tedy usedlost. Vynikám v disputacích, jsem galantní a elegantní. V soubojích možná nevynikám silou, ale má chytrost. Chci říct si rozvážnost a moudrost mi nedovolili prohrát jediný zápas. Ne, nevyhrál jsem všechny. Leč, jak se říká, moudřejší chytře ustoupí. Ale již dosti o mé chytrosti a eleganci. Chci hovořit především o své nesmírné lásce k tobě, vznešená paní. Paní sladká, krásná, skvělá a tajuplná, uzardělá. Ty, jež mým slovům nasloucháš, čarovnou moc nade mnou máš. Pano krásná, něžná, sladká. Otevři k svému srdci vrátka. Rci, budeš-li mne milovat, já za lásku chci život dát. Jsem ještě neskušená, mladá. A nevím, co je to mít ráda. Tak nemohu ti dát znát, zda chci tvým slovům víry dát. Tak mluv. Jak odpověděla tobě? Přijala tvé vyznání? Uvedl se mi do rozpaku.
Je neznala galantních her. Mé vyznání rozrušilo. Těžko by se s tou panou žilo. Ta neví, je-li noc či ráno. To znamená, že řekla ne. Ne. Jen neřekla mi přímo ano. Je chladno, paní. Smím ohřát tvé ruce? Žáru mám na rozdávání. Jsi opovážlivý rytíři. Krásná a něžná. Nechtěl jsem tě urazit. Odpusť, že nemám tak vytříbený jazyk a chování jako mý předchůdci. Ani majetek žádný nevlastním. Moudrostí neoplývám a v galantních hrách se nevyznám. Ale na turnajích, již jsem se zúčastnil, se mne soupeři vždycky obávali. Mečem a kopím vládnu dobře. Jinak nemám, co bych ti nabídl. Krom svého srdce a své lásky, paní. O srdce mého, sladká paní, můj živote, mé umírání. Mou láskou, jestli pohrdnete, mne zcela jistě zabijete. Já vím sice, že mám cenu malou, pro vás tak krásnou, dokonalou. Však jestli ke mně skloníte se, mne láska vaše k výším vznese. Mě dodá důvěry a sil, rytířstva vzorem, aby byl. Jsem ještě neskušená, mladá. A nevím, co je to mít ráda. Tak nemohu ti dát znát, tak chci tvým slovům víry dát. A když se ráno rozloučili, zklamaně ti tři odjížděli, ač každý z nich se namáhal, žádný to nepřivedl dál. Jak se ti zdáli naši hosté, dcero? Byli to jistě stateční rytíři. Každý z nich patří k váženým šlechticům a dvorným kavalírům. Ale ty si je příliš nepotěšila. Poděkovali za pohostinství a rychle opustili hrad, přestože jsem je zdržoval. Spěchali na veliký turnaj, otče. Již zítra budou zápolit. Řekni mi upřímně, milá dcero, žádného z nich bys nechtěla za muže. To se ti ani jeden nelíbil? Líbil, tatínku. No tak vidíš. A který? Mám hádat? Jistě ten nejbohatší. Dbá na svůj měšec a za peníze si koupí statečnost i dobré jméno. Nebo ten učený? Je mazaný všemi mastmi a přes své mládí se v životě dobře vyzná, to jsem poznal hned. Navíc je dvorný a zdvořilý. Ten by se ti nelíbil? Nebo ten nejmladší? Je sice z chudého rodu, ale dle jeho slov, a já soudím, že byla pronesena upřímně, z rodu řádného a poctivého. Vyzná se ve zbrani a bude statečný a chrabrý. Tak pro Boha mluv, který z těch tří?
Nevím, oče. Tomu nerozumím. Nestačila si snad vybrat? Nemohu vědět, který z nich bude vítězem. Chceš říci, že ten, který vyhraje turnajové klání, vyhraje i tvé srdce? Ovšem. Děkuju ti, dcerunko. Hned začnu chystat zásnubní hostinu. Vyhraje mé srdce. Ovšem s malou podmínkou. Nemeškajíc z toho rána do komory vejde pana, vybere ve své truhlici přejemnou lněnou kytlici. Starého štolbu zavolala, oddanost jeho věrnou znala a řekla mu: Štolbo! Paní? Příteli milí, za těmi pány, co tu byli, se vypravíš, kde k turnaji rytíři dnes se chystají. Nejbohatšího však ho znáš, ty jménem mým tam vyhledáš, kytli mu lněnou odevzdáš. Co s obyčejnou košilí si počne rytíř rozmilý. Jestliže o mou lásku stojí, ať vydá se na turnaj k boji, bez brnění jen kytlici, k ní vzít si může helmici, holeně železné meč a štít, však jiného nic nesmí. To myslíš vážně, paní? Proč bych tě jinak volala? Pro boha, paní, co to říkáš? Víš, co žádáš po tom rytíři? Aby bojoval místo brnění jen v lněné kytlici. Ale to se rovná sebevraždě, paní. Posíláš ho tím na jistou smrt? Jen blázen by mohl souhlasit. Nejlépe tak poznám, zda jeho láska je pravá. Zda není předstíraná a miluje mne doopravdy. Když odmítne, obrátím koně a vrátím se domů i s kytlí? Nikoli, Štolbo. Když odmítne, tak k druhému hned běž. A to též řekni mu. Nejchytřejšího však ho znáš. Ty jménem mým pak vyhledáš a kytli jemu odevzdáš. A jestli odmítne to též? S tou kytlí ke třetímu běž. Na nejmladšího též ho znáš. Ty jménem mým ho vyhledáš a kytli jemu odevzdáš. Co jsi tam těm řek, mu opakuj. Teď jeď a Bůh tě opatruje. A když ten rytíř stvoří k tomu, hned koně vrať se domů, však odmítne druhému, hned jdi a to též řekni mu. A jestli odmítne tě též, s tou kytlí ke třetímu běž. Co tam těm řekl mu, opakuj, teď jen a Bůh tě opatruj. Na cestu hned se Štolba dal, boháče, aby vyhledal. Od paní vzkaz mu vyřídil, jaký to ráno přislíbil. O, sličná vražednice, s tvářičkou něžně nivou. Chceš kousat do krajice a spokojíš se s kývou. Majetnost nemusí být nepřítelem statečnosti, Šašku. Někdy jak rodné sestry jsou. Sestry se často neshodnou.
zbrojí zlatem zářící. A z lásky k sladké paní tvé vykonám věci veliké. Bojovat jen v košili, taková bláhovost. Jsem láska a povznesu tě nad strach i zbabělost. Neposlouchej zaslepenou lásku, myslí jen na svou budoucnost. Odežeň strach, rytíři. Tvou budoucností je srdce tvé vyvolené. Bez brnění budeš snadno zranitelný. Tvé statečné srdce tě ochrání před ranami nepřátel. A na smrt nemyslíš? Co ti bude platné bohatství a moc, sláva a peníze, když budeš smrtelně pobodán a zraněn? Věrná láska ti dodá síly k vítězství. Co je platná láska mrtvému? Já zítra, nežli začne boj, nejlepší opatřím si zbroj. Dvojitý krunýř, silný meč, brnění zlaté pro tu seč. A vyzbrojím se helmicí. Tak co bych dělal s kytlicí? Po druhé na cestu se dál, chytrého aby vyhledal, od paní vzkaz mu vyřídil, jak jí to doma přislíbil. O, sladká, přeukrutná. Ty vážně zkusit chceš, jak z jeho ruky chutná ješitnost, hloupost, lež? I za nadutou větou se může skrývat cit. Tobě se slova pletou. Já potřebuji klid. Jablka citu rostou na rovných jabloních. Jak zlý byl ten tvůj smích. Jak krásné bude bez ochrany seker a mečů snášet rány, vykonat činy odvážné, jen z lásky k něžné dívce mé. Jak jsi to říkal? Dostávat rány bez brnění? To je přece čiré šílenství. Pozbyl jsi snad rozumu? Správně ses rozhodl, rytíři. Ty, nejchytřejší z rytířů, se chceš nechat dobrovolně zranit? Nebo dokonce zabít? Ty, který jsi vždy byl chytrý a ztratil se, když šlo o krk? Tvou volbu posvětila láska, rytíři. Ano, láska tě oslepila. Vzala ti poslední zbytek rozumu. Jsi slepý a hluchý jako všichni zamilovaní. Jsi nemocný, máš horečku. Tvá nemoc je tou nejkrásnější chorobou. Tvá horečka tě povznáší, činí tě větším, lepším, ušlechtilejším. Ale za jakou cenu? Co ti bude platná tvá moudrost a účinnost, tvá chytrost a prohnanost, když tvé tělo bude tlít v hlubokém černém hrobě? Láska tě ochrání přede všemi nástrahami. Co je platná láska mrtvému? Líp lásku, nežli život ztratit. Běž, starče, spěchej kytli vrátit.
po třetí na cestu se dal, by nejmladšího vyhledal, od paní vzkaz mu vyřídil, jaký to doma přislíbil. O něžná smrti paní, trápíš se? Nemáš klid? Řekni mi, co ti brání to slovo zpátky vzít. Není to krutost, ani ješitnost. Chci jenom vědět, je-li ten cit ryzí. Vidím, že soucit není tvoje ctnost. A mladý rytíř krvavou žeň sklízí. Já nejsem ta, jež lásku zapírá. I pro lásku se těžce umírá. Já zítra šťasten půjdu v boj a lepší nemohu mít zbroj, než kytli, kterou přijímám od té, co nade vše rád mám. Do bitvy chci ji hrdě nésti, vždyť značí smrt a nebo štěstí. Má paní na rtech s jménem tvým, buď padnu nebo zvítězím. K ní vrať se, věrně vyřití, že ze srdce ji miluji. Protivníci ramena i žebra mají chráněna. Ty jediný jsi vydán v plen. Můžeš být zabit, zatracen. Říká, že máš být vydán v plen a budeš zabit, zatracen. Nenaslouchej, co strach ti šeptá. Kdo miluje, na nic se neptá. Jak rád život svůj v sázku dávám, za štěstí, jež neočekává, za lásku nejkrásnější z žen, dám přece trochu krve jen. Nespěcháš. Nejde to tak rychle, paní. Tak rychle mluv. Jak odpověděli? Ten první se raději vyzbrojí zlatou helmou, nežli tvou lněnou košilí. Mazaný řekl, že je prý lépe ztratit lásku, nežli život. A třetí? Nejmladší. Rád pro tvou lásku dá svoji krev. Krev povídáš. Ale já přece nechci, aby zemřel. Musí zvítězit. Musí žít, aby mi mohl dát své srdce. Varoval jsem tě, paní. Vím. A já tě neposlechla. Teď už je pozdě litovat. Třeba ještě ne. Nemohu se sama zúčastnit turnaje. Jak bych to vysvětlila otci? Ale ty tam musíš být. A co tam budu platný? Jestliže se nejmladší z rytířů rozhodne bojovat pouze ve lněné kytli, nic ho od toho úmyslu neodradí. Budu prosit Boha, aby zvítězil. Ty pak hned, jak bude po všem, obrátíš koně a dáš mi zprávu. Ať bude jakákoliv. Ať bude jakákoliv. Chce jenom vědět, je-li ten cit ryzí. A není tou, jež lásku zapírá. A mladý rytíř s krvavou žeň sklízí. I pro lásku se těžce umírá.
Noc hvězdnatá, když sklonila se, on stále snil o její kráse, o její lásce nemohl spát, na prsa tiskl drahý šat. Má panírek snad budu pravý, když půjdu proti světu nahý, když půjdu nahý proti všem, kdo oděni jsou železem. Když zacelíš mé rány, paní, pak nebudu je cítit ani, dál půjdu nahý proti všem, kdo oděni jsou železem. Noc hvězdnatá, když sklonila se, on stále snil o její kráse, o její lásce nemohl spát, tu kytli musel celovat. Plný hrdosti a síly, odvahy, cti a statečnosti. Už pro mne vytrpěl si dosti. Až vsedneš na bujného oře, pak zapomeň na lásky hoře a věz, že nad nejdražší skvost rytířskou cením statečnost. Když rozbřesklo se jitro nové a poležení heroldové, k turnaji zvali rytíř vstál a kytli zvolna oblékal.
zvlněné kytlici jde proti zbrani řinčící a nechráněn od ramen k pasu směle se vrhá do zápasu. Podá a seká jak zvěsilý, letivo drátělých konvilí. Ocelí meče jiskřící, nejednu rozráží helmici. Kroužková brnění, kožené štíty, ranami posed krví zbytý.
chráněný od ramen pasu, směle se vrhá do zápasu. Hodá a seká jak zvěsilý, letí od rážení ocelým mečem jasnící, nejednu rozráží helmici. Kroužková brnění, kožené štíty, rana nosem. Ustupte, slovutní rytíři, pusťte mne k raněnému. Vznešení pánové, uvolněte místo ranhojiči. Musím mu pomoci, nežli vykrvácí. Vypadá to zle, vznešení pánové. Má nejméně 30 bodných ran a věru samé šeredné rány. Mám něco vyřídit mé paní, statečný rytíři? Tu kytli slec z mého těla takovou, jaká je. Pak kytli vem, ač krev je na ní, a zanesí své krásné paní. A věrně, přesně vyřití, jak bezmezně ji miluji. By i ona mi to dokázala. Chci přes šat by tu kytli vzala a v ní rytířům sluhovala. Tak důkaz lásky by mi dala. Tak tedy umřel mladý pán, ač vítězný přec ubodán. Byl to v skutku krvavý a nelítostný boj. Mladý rytíř, pouze v kytli oděný, byl se jak lev. A i když se celý chvěl, neboť ztratil veliké množství krve, statečně bojoval až do úplného konce. A zvítězil. Byl prohlášen za vítěze. Díky, všemohoucí Bože. Všichni ho oslavovali. Proč to tedy říkáš tak smutně, příteli? Tu kytli, paní, ti posílá se vzkazem, jak vroucně tě miluje. Prosí, aby sama oblékla tento krvavý cár a obsluhovala v něm rytíře na důkaz, že opětuješ jeho lásku. A proč mi to nevyřídí sám? Říkal si přece, že zvítězil. Ano, ale vypustil přitom duši. Zemřel, paní, s tvým jménem na rtech. To já všechno zavinila. Já zavinila jeho smrt. Zemřel z ran, které způsobila má kytlice. Má ješitnost, pýcha a zloba, moje rozmary. Jak budu žít s tím vědomím? Jak budu žít bez něho? Do konce života ho budu mít před očima. Já hříšná, já ho zahubila. Tak jedna sedba sklizena je, paní. Už čisté krve prolilo se dost. Teď k otci máte přijít bez váhání. Snad utěší vás jistý vzácný host.
Je na čase, milá dcero, abys splnila svůj slib. Před odjezdem našich hostů na turnaj si mi slíbila, že ten, kdo vyhraje velké klání, se stane tvým manželem. Chystej se tedy na svatbu, dceruško. Vítěz byl přece zabit. Zabitý vítěz? To je ale povedený žert. Vítěz je tady, krásná pano. Živ a zdrav. To je lež. Padl si k zemi a mladý rytíř tě odzbrojil. Byl tak velkorysý, že ti daroval život. Na vlastní oči jsem to viděl. Jsi starý. A tvůj zrak už neslouží, jak možná kdysi. A může snad být vítězem ten, kdo padl? Já vyhrál velký turnaj. Něžná. A ušlechtila. A s ním i tvé srdce. Vznešení šlechtici a paní. Miluji přepich, hodování. Hudby a tance plný dům. Tak rozhlašuji rytířů. Já rozhodl jsem se tentokrát hostinu slavnou pořádat. Po celý týden bez přestání svatební bude hodování. Pozvání přijmi každý rád, kdo chceš se přijít podívat. Den svatební jsem stanovil. A ženich ten, kdo zvítězil. Nezabíjej mne, pane. O to tež chci poprosit já tebe. Mým údělem je léčit, nikoli zraňovat. A co tu pohledáváš? Noci. Jsem ranhojič, pane. A léčím bylinkami i laskavým slovem. Ale tady jsou všichni zdraví. Někteří až příliš. Hledám jistou osobu, neboť mám pro ní důležitý vzkaz. Je to starý muž s ještě starší kobylkou. Náš Štolba. Máš štěstí. Ten jediný se neúčastní svatebního reje. Tak svatebního? Pak má zpráva spěchá. Pojď za mnou. Sám by ses tu ztratil. Nastaví poutník pod bándy, i za srdci je a pil, a díla nosí, co kdo chtěl, a vína, co si rozpomněl.
Poslední splním tvoje přání, obléknu kyteli bez váhání, jak věrná milující žena, ať zedrána a zkrvavena, přítele krví ozdobou, mě věru bude královskou. Chci před světem jí hrdě nésti, já větší než to neznám štěstí. A když čas přišel večeře a hosté v plné nádheře už hodovali v hradní síni, kdo objevil se mezi nimi. Ohavnost. Hrůza. Je posedlá ďáblem. Na vlastní svatbě má krvavý šat. Jak odporně páchne. To strach v nás chce vzbudit. Ta nešťastná bytost se zbláznila snad. Jistě mi vysvětlíš, co znamená tento převlek, drahá nevěsto. Nejsem tvá nevěsta, rytíři. Což nevidíš, dcero, že se všichni hosté od tebe s úděsem odvracejí? Kdo necítí vznešenost mého šatu, není hoden tvého stolu, otče. Nestrpím takovou svévoli, pane. Poruč své dceři, ať okamžitě přestane urážet tuto slavnostní chvíli, i mne osobně, a okamžitě ze sebe svlékne ten krvavý cár. Nikoli, rytíři. Zůstanu tak oděna po celý večer. A možná po celý zbytek života. Pro smilování Boží, proč, dceruško? Proč? Proč? Můj otče, já jsem hrdá na to, a kdybych drahokamy zlato celého světa dostala, mě dražší krev ta zčernala.
Konečně jsem to pochopil. Proto ta maškara. Proto ta komedie. Kvůli mrtvému bláznovi. Kdo to kdy slyšel? Jít nahý proti všem. Proti celému světu. Musel být šílený. Šílený sebevrah. Duchu toho mrtvého blázna! Jestli mě teď slyšíš, musíš mi dát za pravdu! Seš si tak jistý? Rytíři? Smiluj se, Bože. Duch mezi námi. Ta hrůza. Vstal z mrtvých. Potrestá nás. Nebeský přízrak. Spíš podoba ďábla. To ona tou krví mu vrátila čas. Kdo jsi? Odkud přicházíš? Nemějte strach. Nejsem duch ani přízrak. Anděl ani ďábel. A peklo ani nebe jsem dosud nepoznal. Kdo tedy jsi? Mluv. Proč jsi vstal, pane? Měl si odpočívat. Po tak namáhavé cestě. A tolika krutých ranách. Nebýt tohoto ušlechtilého muže. Dávno bych nebyl naživu. A tento přeochotný sluha mi nabít svého koně a odvezl mě až sem. Jak vidím, právě včas. Toto je oči můj pravý ženich. Sám si říkal, že mou ruku dostane ten, kdo vyhraje turnaj. Je na čase, aby se splnil svůj slib. To se ještě ukáže, kdo bude tvým ženichem. Teď máme oba stejné šance. Jsme oba nazí a bez brnění. Teď se rozhodne, kdo bude skutečným vítězem. Tvou výzvu přijímám.
na nepříjemné pravdy, paní, najdu teď skvělé navázání. Hluboký cit a možná síla mnohou už panu napravila. Jak rád jsem život v sázku dával, za sen, jenž se mi dřív jen zdával, já dal přec trochu krve jen, za lásku nejkrásnější z žen. Ty hrdina si smělý pravý, vždyť šel si proti světu nahý, bez šatů šel si proti všem, kdo oděni jsou železem. Již necítím ty rány ani. Zacelíš mi je, moje paní. Vy, páni, dámy, hodnostáři, rytíři, dívky, bakaláři, vy, kdo té písni nasloucháte, odvahu, lásku, úctě máte. Vás básník by se ptáti chtěl, co tento příběh vyprávěl, kdo komu větší oběť dal, rytíř jenž smrti vzdoroval, či ta jež hanby nedbala, lásku svou veřejně vyznala. To prosím rozhodněte sami, a láska ať je přitom s vámi. A láska ať je přitom s vámi. Teď radostně já půjdu boj a lepší nemohu mít zbroj, než kytli, kterou přijímám, od té již nade vše rád mám. Do boje chci ji hrdě nésti, vždyť značí smrt a nebo štěstí. Má paní na rtech s jménem tvým, buď padnu nebo zvítězím. Noc hvězdnatá, když sklonila se, on stále snil o její kráse, na prsa tisknout, celovat. On nepřestal ten drahý šat, když rozbřesklo se jí tronové a po ležení heroldové turnaji zvali, rytíř vstal a zbroj svou zvolna oblékal. Ať chrabrý byl, před bázeň strach se objevil jemu v útrobách, Tví protivníci ramena, žebra mají chráněna, ty jediný máš bez ochrany, seker mečů snášet rány, ty
jediný si vydán ty plen, jediný si vydán v budeš plen zabit, a zatracen, budeš zabit, však zatracen. láska zase jemu Jemu šeptá, šeptá, kdo miluje, ten nic se neptá,